Čau lidi, zdraví vás Papaluky u dalšího dílu od Fanoušku. Je to takový díl trošku po delší době, nevadí. Mám tu dvě mapy od Fanoušku. Mapy od Fanoušku máte posílat na forum, takže byly tam dvě. Já si zahraju dneska obě dvě, takže budou dva díly. A teď se teda vrhneme na tuto, která se jmenuje Shift. Vítej na mé mapě Papaluky, tahle mapa byla vytvořena pro tebe, tak si ji užij. Pravidel moc není, protože vše zahrnuje pravidlo 1, 1 hraje na Adventure mod, 2 nepodváděj. OK, takže to je jednoduché. Adventure mod máme nastavený ze začátku, vidíte, že nemůžu do ničeho mlátit, nic nemůžu dělat. Takže můžu pouze, pokud vím, v Adventure modu otevírat bedny, mačka, tlačítka, páčky a takovéhle věci. Takže start, tak zkusme tady ten. Vítej v monumentu. Zde doplň všechny vlny a jo, vlny získané na challenge. OK. Yellow, ty krása. Takže máme tady 3 vlny, 6. Takže 6 vln. A tohle nevím, co je teda. A tam musím se doskákat, počkej. První challenge je zde. Aha. Tak jo. Takže, no, takže já nevím skákat. Zase dlouho jsem neskákal teda, takže to je opravdu sranda, ale teda vypadá ta mapa docela zajímavě a dobře. Jo, a máme hrát na peaceful, takže aby se mi doplňovaly životy a neubývaly hungerbary, tak to je docela dobrý. Ježišmarja, nepřeskočím dvě kostky. Hop. Je, já nevím, proč to neskočilo. Ježišmarja, on se trošku seká, no to je jako fakt, ale nebo já s tohle myší neumím skákat, nebo já nevím co, jako no, teď jsem to přeskočil, výborně. Proč, když jsem držel shift, tak když jsem tam byl na té kostce, ne? Tak, to se rozběhnout a když jsem se rozběhol. OMG, co to je tohleto? Dobré. Prosím, teď nepadej. Je to chtít velký skok. Jo. Tak, a teď poslední, a teď bych nebyl nerad, kdybych spadnul. Ne, no, no, To je zajímavé. Co máme? Co nízká rychlost? Aha, tak možná proto to přeskakuju, protože já jsem vlastně zrychlený. A je to jednička nebo dvojka? Dvojka. Ne, bože, já teď bych potřeboval větší skákat. No, koukám, že na takhle jednoduchý skákačce stvrdnu asi hodně dlouho. Ty, já nemám začít natáčet radši znova. Tak pojď. Ne, bože. Jo. Brown, takže. O, hustě, co to bylo? Kde si trochu zaskáčeš, to děkuji. A to bylo husté, to prostě aktivovalo redstone a ten mě portnul. Tak to bylo jakože hustý. Tak to se mi hodně líbí.
Jako klukan 2. Takže to bude zajímavé. Můžeme skákat vlastně vysoko. What the fuck? Tak toto je zajímavá mapa. Trošku se bojím, jak můžu hodně skákat. Tak se bojím skočit moc. No. No, přesně tak jsem to myslel. Takže tohle bude hodně těžké, jelikož jsem nikdy v životě ještě neskákal s něčím takovýmhle. To bych chtěl vidět, co tam je napsaný, protože já to můžu zasáhnout a něco by mi třeba spadlo. Ale nevím, jestli to mám zasáhnout teď, nebo třeba až potom. Checkpoint. To je checkpoint. Oh my god, jsem to mohl zasáhnout rovnou. Já jsem blb. A nemusel jsem tohle vůbec skákat. A toto bylo asi schváněné. Tak jde, krásně. No, nesnáším bloky nade mnou. Tak, co to máme? Nic mě... Au. Tak to je problém. Takže. Co teď? Kolik mám času? Žádnej. Děkuju. Já jsem si přesně myslel, že se to stane. Takže vlastně já si to nesmím všímat a musím rovnou asi skočit na tu další kostku. Nic, jde na to. Přesně tak jsem to myslel. To byl jenom chyták. Další checkpoint, what the fuck? Není to ještě nějaké, že bych se ho trefil rovnou. A tamhle už je... Kráso. Tamhle už je to. Tamhle už je asi vlna. Takže si jdeme pro vlnu. Pokud někdy tohle vyplave, bych mohl plavat v tom vedlejším tom, abych plaval rychle, že jo. A hop. Ne! Jak to? Jak to? Jak to? Jak to? Jak to? Jak to? Pojď sem, pojď sem, pojď sem, plav. Plav, kamaráde. No dobře. Tak, sem. To by to muselo přeskočit, aby mě to nezbrzdilo. Jo, výborně. Tak. Hop. Hop, hop. K čemu jsou tady třeba tyhle kostky, na který vůbec nemusím skákat? No, ale ti já to nepřečtu, tak nevím, jestli do toho má prostě střelit, a nebo ne, že jo. Zpět do něčeho. Aha, takže já to tam budu muset zmáčknout. Jo, aha, to je teleport, takže kdybych to zmáčknul, tak bych šel bez vlny. To by bylo docela blbé. Tak. Máme teda zelenou vlnu. Zelená vlna, jde sem. Tak, to nás zase portne někam jinam. Hurá do toho. Challenge 2. Vítej v bludišti. Doufám, že se nestratíš. To já taky. Co tu máme? Sonická rychlost. Super. Nebudem se muset bát, že budem běhat pomalu. Tak. Ale počkej. Jak to, že můžu pokládat bloky? Ne, to jsem nechtěl. A tohle můžu taky. Jak to? Jak to? Jo, protože já mám vlastně povoleno pokládat vlny, protože do momentu, že jo? A to trapne. Tak to jsem si teda pomohl teď. Co teď? No, co teď, co teď? Bum, to mi nepomůže.
Dobře, tak zkusíme jinou cestu. Když opravdu nic nenajdem, tak tohle se přepnu potom asi do nějak do kreativu. Aby to mohl rozbít a pak zase zpátky. A jo, dobré, dobré, tak to ani není potřeba, dobré. Takže v pohodě. A jo, to jsme na začátku, výborně. Počkat, takže jsme na začátku. Když to tak vezmu. Tak, tady tudy nic. Tady tudy se jde k tady tý vlně, že ano, takže tudy nic. To už je jasné. Takže jediná cesta je tudy. Tady tudy se jde taky k tý vlně, že jo. Jo. Ne? Jo, jo, jo. Tady se jde k vlně a tady nic. Výborně, takže to máme vyřešené tato cesty. Víme, kudy nemáme jít. To znamená, že tady už nic není, kde bychom mohli se ztratit. Takže jedině je doprava nebo doleva. A já vždycky chodím rád tu pravou cestu. Tak. Výborně, tady nic není. Takže zkusíme tohle. Když to ani nebude ani tady, tak tu pravou jsme neměli jít. Já si myslím, že to vede tady do toho rozcestí, kde jsme se vybírali. OK. Takže to ani tak není tak hrozné. Prostě se jde tudy. A teď. Tady tudy to půjde do kolečka, že jo, jako obvykle, to jsme zvyklí. A tudy je jediná cesta. A teď buď sem, anebo nikam. Výborně, takže sem. Stále jdeme správně. Sem nebo sem. Dobře, já vezmu nejdřív tady to. Tady to bude končit někde určitě, anebo to půjde zpátky sem, jo. Výborně, takže to je v podstatě furt jenom do kolečka, takže nemůžeme vlastně nikde zabloudit, protože vždycky se vrátíme na to samé místo. No a... Tak, teď už by mohl být konec, protože... A, výborně. Gratuluji si na konci. Tudy k vlně. Žuž. Jo, já to můžu rozbít. Tak, teď by to mohla být ještě nějaká pastička, ale to nepředpokládám, takže to je jedno. Zpět do momentu, OK, takže vezmeme vlnu. A máme červenou, tak. Červená vlna půjde sem. Pozor. Teď se bude asi bojovat. Než budeš pokračovat, vyspí se challenge 3. Oh yeah. Zde si za 100 levelů oenchanti věci. Aha. To je dobré. Doufám, že neumřeš. Já taky. Jo, ještě předpokládám, že byla změněna obtížnost na srabácká. Ano, výborně. V případě smrti si zde vem náhradní věci. Výborně, takže nastavíme si noc. A vyspíme se. Tak. Challenge 3, jo, to máme to jídlo. Takže jdem enchantovat věci. Já bych tu určitě viděl na enchant brnění. Tak a teda ochrana. Výborně, pak bych dal enchant. Nevím, tohle asi bude lepší na ochranu. Zase, já nevím, jestli tam třeba bude skákat, tak by se hodilo třeba tady zkusit dát si jako pádu zdornost, ale to nebudu riskovat, prostě tam dáme tohle. Ochrana 3, no nevadí. A meč samozřejmě za 40, takže tady bych to možná udělal za menší level. Za 20, ano. Tak proti pavouku máme meč, to se mi moc nelíbí. Ale teď zkusím hodit ještě jednu 20. Což se asi nepovede, takže zkusím nějakou 18, 19. Ale tady. A je to zapál tu zdornost, takže výborně, to jsem přesně chtěl. Tak, jo, ještě jsme mohli dát luk, já jsem zapomněl na to, že mám dva luky tady. Což
případě smrti bych si ten luk určitě uschoval. To tady z místo kamenného meče, to určitě nebudu potřebovat. Místo tady toho meče si uschovám šípy. No, uděláme to takhle. Tak, výborně. A vezmu si nějaký jídlo samozřejmě, takže vezmu si brambory, já mám rád brambory. A vydáme se na to. Budou se ti tam otevírat tajně piston dveře. Regenerace, to je zajímavé. Východ. Dobře. Tak jo, už vím, co to bylo. Ale to pojede v nějakém cyklu. Já musím prostě počkat, než jsem otevřu dveře. Výborně. Gratuluji. To bylo jako všechno? Co? Tak to jsem čekal něco těžšího teda. Co ještě zajímalo? Když tady zmáším druhé tlačítko start, co se stane? Nic, dobře. Zkus to zamtat. Takže jdeme dál? Tak asi jo. Parác. Challenge 4. Tady je to spíše na logiku. Tak, mysli. Tak díky. Tak jo, tak jdem dolů. Dobře, proč jsem nepropad? A do prčic. Jo, určitě bych nepadal dolů. Sakra. Tak se rozhodně, máme tu milion tlačítek, máme tu milion páček. Předpokládejme, že tady odsaď třeba přejde vozejk? Třeba ne. Ty krásou, počkej, a co mám jako udělat? Co tady dostáváme? Skákání, aha, to je super. Jo, to je dobré, takže když tam spadnu, tak můžu vyskočit. OK, dobře, takže se máme čeho bát. No tak tohle bude jako hustý. Já bych potřeboval zjistit, kudy má přijet vozek. Musíme ho někde ten vozek získat. A nebo tady odsaď ještě může přijet. A počkej, tady cílka. Pustit minecart. A výborně. Takže tady pustím minecart, ten přijede takhle. A musíme ho dostat sem. Dobrá. Já si myslím, že když nám to bude jezdit, že se nic nestane. OK. Takže teď můžeme přehodit tady tu výhybku. A on by projel tamhle, takže to zkusíme. Tak, teď nám bude jezdit do kolečka tady. Takže já ho chci zpátky. Ale nechce by mi projel tady. Ne, to bylo špatně. No to je jedno vlastně, může tady. A tady se hodil do druhé strany, výborně, takže ho vezmeme takhle. A tady v podstatě stačilo udělat jenom tohle a bylo by to tam. No super. Zvládl si to. Takže děkujeme za vlnu a tady bude co? Taky vlna. Tak tu máme tolik vlny. To nevadí, já si beru všechno. Šu. Takže teď nás čeká poslední challenge na růžovou vlnu. Takže jdeme na to. Challenge 6. Tady půjde o rychlost. A sakra. Start. To bylo co? Aha, výborně, bez zábava. Pojď sem. Juppie. Zasedni, zprasete a zabij ho. Tak to jsem si tím moc neužil, kamaráde, sorry.
Předeženeš redstone lampy. Ne, takhle. Možná jo. Jupi, jupi, jupi. Tak, co teď? A do prčic. A tady začíná ta pravá zábava. No, dobře. Co to bylo? Aha. Tam budou podle mě pod tím prešiplejty a všechny prešiplejty mě teleportujou sem. Což je fajné. Tak to jsem rád. Jsem myslel, že budu umírat. No nebylo to tak těžké, jak se zdálo. Takže my si vezmeme růžovou vlnu. A půjdeme jít do momentu. Pravděpodobně nás to partne někam, kde nám ke konci. Takže... Hop. Výborně. Blahopřeji k dohrání této mapy. Doufám, že se ti líbila. Tak tahle mapa se mi teda líbila úplně ze všech map nejlíc. To byla úplně perfektní mapa tohleto. Strašně moc se mi to líbilo. Takhle promyšlený, hezky. Hezky postavený. Give TNT. Budeme se moc zahrát a tady bude Survival Creative. Aha. Je tak? Ježiš, tady je věcí. Ježiš, tady je věcí. O, to je, já jsem bohatý. Dobře, no, takže tady už tohle asi musíme řešit, co jsme tu... Aha, máme tu 4 bíkny, ale nic tu není. Nic jsme dostali, OK. Takže já si myslím, že je jako super mapa. Opravdu, opravdu výborná. Strašně moc se mi to líbilo. A teda já vám můžu... Tady se kouknem na to zapojení. No, prostě vytáhne to. Tohle a pojde to přes command bloky, kde nám to nagivuje. To brnění, tohle bylo na to brnění. Jasný, a pak nás to teleportovalo. Vše mě zajímalo, jak to tam má nastavené. Má tam A, takže je to pro všechny agenty. Výborně. Takže když si tuhle mapu stáhnete vy, tak se musíte bát, že by tam nastavovalo přímo pro mě něco jakože pro Papalukyho, ale je tam vyloženě zavináč A, což znamená pro všechny, kdo na té mapě budou. Takže určitě si tuhle mapu stáhněte, pokud se vám taky líbila. Teď nevím jenom od koho to je, ale na foru je to napsané, bude to tam v části odehrané mapy. Takže si ji tam můžete stáhnout, můžete si ji zahrát, můžete tam určitě do komentářů napsat autorovi nějaké poděkování. Já to tam psát nebudu, protože já to říkám tady ve videu. A to je všechno. Takže já se s vámi loučím, děkuju za tuhle mapu a u příštího dílu ahoj.